Ahoj cyklisti a cyklistky. Je tady nový rok 2022 a já jsem se rozhodl, že vám natočím takový malý PF-ko. Na začátku roku se vždycky přeje hodně štěstí a zdraví. Tak já vám to taky přeju. Samozřejmě hodně zdraví, abyste mohli jít na kole. To štěstí najdete na tom kole. A samozřejmě vám přeju hodně času, abyste mohli na kole jezdit. My všude říkáme, že kolo je nejlepší hračka na světě. A já si zatím teda jako opravdu stojím, protože na kole jde užít spoustu zábavy. Ale taky nějaké odříkání. Opravdu kolo vám může ukázat hodně věcí o vás samotných. O tom, jaký máte slabiny anebo silné stránky. Překonávat překážky a nový výzvy na kole je vlastně strašně zábavný. Když vám to nejde, tak je to trošku jako divný a blbý, ale vlastně je to radost. A když se vám něco podaří konečně, tak je to vlastně úžasný a ještě větší radost. Kašlete na to, jak jezdí někdo ostatní, co píšou ostatní na sociálních sítích. Jezděte tak, jak vám to dělá radost, v čem a kde to máte rádi. A ukažte vlastně tím ježděním na kole, jací jste. Opravdu kolo je nejlepší hračka, ale vlastně i učitel pro vás samotný. Tak na zdraví! Na zdraví! Dobrý to bylo! Krásný. Jezděte na kole, je to dobrý a pijte pivo. A pijte pivo, přesně tak. Ahoj. Čau lidi. No ale ještě by se mohl trochu popřát jednotlivým skupinkám cyklistů. Začnu s těma nejmenšíma dětskama. Děti, hele, vy na kole jezděte. Čumte míň do těch telefonů. Protože větší frajer je ten, který něco zkusí, přeskočí klidně jenom malou louži, než ten, který sdílí drsný videa nějakých frajerů odnikuď odinuť. Když nic neskusíte, nic neskazíte a stačí malý skok, který vás třeba posune někam dál. Jasný, že možná rodiče vám to trochu zakazují, že možná nemáte úplně tak dobrý kolo. Ukažte ten váš zájem a ono se něco změní. Kecama se nikam nedostanete. Dospěláci, tady z toho asi platí hodně i pro vás. Ale když vás vidím na těch kempech a při výuce, tak podle mě nejzásadnější jsou ty vaše výmluvy. Čtyřicátníci říkají, že už se nic nemůžou naučit. No, oni to někdy říkají, ty třicátníci. Prostě můžete se naučit kdykoliv, cokoliv. Jo, samozřejmě to má nějaký limity. Je jasný, že dospěláci už vědí, že to bude bolet, že se jim nechce být v té nemocnici, že nechtějí být nemocný, že mají ty hypotéky a zodpovědnost. Ale najděte se nějaký cíle. I v 60 se můžete naučit projet líp klopenku, mít větší radost z toho kola, udělat lepší smyk a nebo cokoliv dalšího. Takže dejte si nějaký cíle do toho letošního roku, klidně napište do komentářů po tohle video a oni tam budou, aby se na ně můžete podívat někdy třeba za půl roku, jestli to plníte. Já vás třeba budu kontrolovat, budu se vám snažit pomáhat, takže když budete mít nějaký dotazy, budete chtít o něčem natočit nějaký video, tak mi pište. Já sám za sebe se chci taky ještě zlepšit víc v tom endurovým ježděním. Chci se naučit líp skákat ty větší skoky, chtěl jsem se k 50 nám naučit backflip. To asi zatím ještě trochu odsouvám, myslím, že ještě jsem mladý kluk a můžu se to někde naučit. A chci hlavně mít víc taky času na to kolo, aby jsem si s ním víc mohl hrát. Takže jezděte na kole, letos, kdy další roky a hlavně bavte se s kolem. Jo, dejte odběr, like, sledujte mě, podporujte se sami mezi sebou a mě se ptejte na to, co vám udělá radost. Čau!